S velkou slávou vítalo dětské centrum ráno ve čtvrtek 4. října pomalu se blížící bílé nazdobené auto. Děti jásaly a pouštěly balonky, hudba vyhrávala. V autě ale nikdo neseděl, pouze řidič. Sláva totiž patřila přímo onomu novému vozu, který dětské centrum po půlroční spolupráci získalo od jednoho ze svých sponzorů. Potřebujeme ho ke každodennímu životu, protože naše děti jsou imobilní a nemohou se všude dostat a víceméně všude, kde chodíme, tak potřebujeme část dětí vždycky převést autem, takže auto je součástí školy. Motýlek běžně ve svém provozu využívá dvě dodávková vozidla. Každodenně se jejich prostřednictvím do školy dostává více než 30 dětí, které nemají jinou možnost dopravy. Ale oba vozy jsou v permanenci nejen před a po vyučování, ale i během dne, kdy je využívá všech 120 dětí navštěvujících motýlka. S autem od Fordu, které jsme dostali v roku 2015 v dubnu, tak už jsme doposud najeli nějakých 123 tisíc kilometrů. Vlastně a svážíme děti ze širokého okolí, jako jsou Hoclavice, Mořkov, Frenštát, Lichnov, Níší. Druhá strana je Bílovec, Kateřinice, Skotnice, Příbor. Se člověk ani nevybaví, co všechno. Samozřejmě máme nějaké, děti mají hypoterapie, různé terapie na terapony, takže tam je i svážíme za nepříznivého počasí i ty nejmenší. S vozy dětí do speciálního školského zařízení zaměřeného na vzdělávání dětí s těžkými a často kombinovanými tělesnými i mentálními vadami fungují už od samotného vzniku školy. Dopravu ale centrum musí řešit z vlastních zdrojů. Stát tuto problematiku neřeší. To se vůbec v rámci rozpočtu neřeší a nemůžeme dostat žádný příspěvek. Z tohoto důvodu jsme vlastně zřídili občanské sdružení, dneska přejmenované jako spolek, který řeší svozovou dopravu a vůbec svozy dětí na terapie, na bazény, do tělocvičny a podobně. A vlastně žijeme pouze z příspěvku rodičů, z příspěvku měst a obcí, z dotací a sponzorů. 9-místnou dodávku značky Ford v hodnotě téměř 800 tisíc korun dodala firma F67, která s motýlkem spolupracuje už delší dobu. Pomoc dětem je taková základní věc a asi to potěší každého, když může dětem pomoct. My už jsme dodali i předchozí vozidlo Ford Transit, taky 9-místný, takže tohle je druhý vůz. Auto zdobí kresba, která je dílem jedné z žaček motýlka. Děti z centra si nové auto také důkladně prohlédly a vyzkoušely. A brali to skutečně pečlivě, nevynechali žádný koutek. A pan Krupa, který nový svozový automobil přivezl, tomu s úsměvem přihlížel. Stačí ten úsměv a taková ta spontánní jejich reakce, když se podíváte, jak si to auto prolízají, jak jsou z toho nadšené. To asi mluví za všecko.